Vem ho ze zadu! Jo, no stačí. Tak já mám pocit, že už jdou na nás, ale. Už jdou? No jo, jako už jdou. Ale neper to se mi zdá. Dobrý, to nejde, to nejde, to nejde. Počkej, počkej, já jdu. Natáček, natáček. Ty vole. A co já? Pičo, nějak se mu to laguje. Co? Čum. Dobrý. Už ne. Tak do polodíčka, jo? Thank you.